Čus, jsem Švedejka a dneska tady mám další videjko, dneska máme takový menší stěhováníčko zpátky. Čusí! Dneska tady máme hru, která se jmenuje Moving Out a ve které jde v podstatě o jednu věc. Musíte prostě stěhovat nějaký nábytek nebo nějaký věci určitý v nějakém baráku. Jako třeba tady máte například právě Molly's Home, zrovna nějaký level. Máme to udělat, aby jsme získali zlatou medaili, maky, tak za 3 minuty. To myslím, že nezískáme. To bude brnkačka. No to se na to zvědavej. Takže, jdu se na to vrnout, doufám, že se vám bude veliko líbit, určitě hodně like, když si chcete další videjko tady ze stěhovačky. Já už tady rovnou tohočku hodně krásně zapnu. A když tady bude třeba, hele, 500 lajků, tak dáme pokračování. Jdem se na to vrnout. Tady máme nějaký teda informace, nejdřív co teda vůbec jako celkově máme, jakoby tam asi jako všechno vzít. 16 věcí, maky. Brnkačka. Počkej, ale tak. S tím se strašně debilně chodí. Počkej, 16 věcí máme vzít, takže asi je to jedno, jedno možná? Prostě něco vezmeš a jdeš. Asi to bych, počkej, to bych Maki, musela jako... musím to naházet do auta. Ne, bo to... Já jsem to podělal. Jinak, abyste věděli, já jsem ten pes a Maki je květináč. Jo, já mám poruchanou mrkev, nebo co to je. Maki, jdem. Nechceš mi pomoct, ne, tak ne, já to tam asi otáhnu sám. Počkej, to se dá i házet, počkej, to udělám, to umím. Tak házej. Počkej, házej. Ale to bych se musela trefit. Trefuj. Hážu. Dobře, máme, tak... máme na to fakt vystavený čas, jo? No jo, ale chápeš, že to je fakt těžký? Počkej, tak já to přeskočím. Ty mi to sem házej. A já to tam budu dávat, jo? Ale mě to nejde hodit. Odhoď to. Okay. Bože. Ano, to je strašně náročný. Jako já ti věřím, že to je náročný. Ta lednice je pěkně na houby, takže tu neberu. Počkej, hop. Vem to, radio, tak. Já chci skákat, ježišmá, to jsou tak debilní klávesnice lidi, jak to má... Jo, dík. Dobře, hele, ještě 8 věcí. Ne, já jsem něco odhodl. Já jdu do koupelny. Lidi, můžu opravdu... něco brát v koupelně? Ber všechno, to co se leskne vždycky, jo? Jo, počkej. Lidi, je to opravdu fakt jako zajímavá prostě hra, jenom prostě o tom, že prostě já máte... Já neumím házet. ...narvat věci právě prostě do auta, který prostě ty věci má prostě někam odstěhovat, chápeme se? Je to prostě fakt zajímavá hra, tak jsem prostě říkal, že to prostě natočíme s Maki a... Ale nechci nic říkat, ale přijde mi... Maki, dej mi to! Dobrý! Víš, jsi musela to... odhodit prostě... Jo, snažím se. Aha, já potřebuju druhého člověka. Jo, jdem. Pojď. Kam? Mně se... Maki, pojď radši dveřma. Dobře. No, pojď. Pojď. Dobrý, už tam budem. Tak, je to tam. Půjdeme pro gauč. Jsem teďka jednu věc vyhodila, počkej. Ježišmarja. Proč je to tak komplikovaný? Já vezmu ten stoleček sám. Dobře. To bude jednodušší. Tak já beru gauč sama. No má, já se spolehám jenom sám na sebe, no. Hej, to je celkem... Na fakt. Ne, sranda. Pojď, hele, vezmu to. Jdem. Dobrý. Protáhni to. Jo, počkej. Já nemůžem sbírat i tu kytku. Tak, ještě 4 věci. Tak to nestíháme. To je jako moc těžký na nás. Ty 3 minuty, počkej, já ledničku vezmu, jo? Já ti musím pomoct, ale. Pojď ledničku, dej tudy. Jdem tudy, dobře. Mě hrozně dostává to, jak oni to prostě táhnou, jak dementi. Mě spíš vadí, že když... Ještě! To tam nejde. Počkej, tak z druhé strany, pojď. Tak, jo. Dobrý. Nechci nic říkat, ale už jsme to neudělali. Ne, lednička! Ne. Pohodě, v klidu. Já jsem beru postel. 2 věci, bohužel. Pes postel. Nebo počkej, pojď mi tady, já vezmu grill. Dobře, tak já zkusím tu postel, ale... Machytá, no, postel. Jako asi jako neudělám, jo. Já tam za tebou dojdu, počkej, dej mi chvilku. To je pěkně nahovno tam, na ní. Hele, toto hodím sem. Vezmi lehátko zatím a pak ještě tam dáme tu ledničku, jo. Jo, dobře. Protože to počkej, jsem bohužel... Počkej, jakože ti vypadla. No, mně se to podařilo to vyhodit, no. No, ty jsi v odsosu. Pojď vezmi ledničku. Tak, ne, já. Lednička, jdem. Ještě ke mně, ještě. Ale ona to nejde, nepo... Jo. Dobře. Pouštím. Dej tam to lehátko a ještě poslední věc nějakou, já musím... Počkej, ale má já... Má to fakt ta postel? Jo, je to ta postel.
Odtání to tam. Ale tam to nejde. Už jo. Ale nevím, jak se dostanu. Dobrý, skákej, pojď. Postel, už běžím pro ní. Já jdu záchodem. No, potřebujeme tudy, no. Ale tak já jdu z té strany. Hele, a neprohodíme to oknem. Dobrý, a teď. Hop. Paráda. Skáčem. Dobrý, a co? Tak dobre. To zvládne do těch 6 minut. Spíš maky toho víc zničili, než bychom toho odstěhovali. Ano, musíme posunout. Ještě. Pojď. Ještě. Jo! Ty vogo. Mají strašně malý nákladáky. Jo. Prej, zničil jsem křeslo, tam někdo tam říkal ten můj, myslím, to je že. Jedno. Hele, teďka uvidíme, dali jsme to teda na bronzovanou medaili. No, skoro jsme byli u stříberní. Přesně, jako já si myslím, že aspoň něco. Jo, to je pravda, aspoň něco. Aspoň něco, okej. Okay. Jdem dál. Jo. Uvidíme, co se nám teďko načte za nějakou ještě jinou mapu. Vopravdu tady ty levely jsou strašně šílený, co jsem teda tak jako viděl. A je to hrozně vtipný, nebo aspoň pro mě je to hrozně vtipný. Je to takový i taky trošku jako na nervy teda, co si budem. Pepperoni Place. Máme tentokrát zjít 18 věcí. To je strašně moc. No, jako ne, že ne, já si myslím, že se to do toho tam auta nevejde. Tam skáčeš panáka? Jo. Tak jdeme na to. Okay. 4 minuty 20 máme. A je tady velká sedačka teda. Teďka jsem si fakt jako představila, no to je jedno. Jdeme na to, hele, pojď. Já bych nejdřív asi vzal ty, počkej, tady želva. Můžeš vzít já tu želvu beru. Jo? Je tady ještě nějaký, ježišmarja, tady je nějaký stolek a překáží mi. Počkej, ale ta želva nic mojí to nevzalo. Tak asi ne, tak to je asi taková ta věc, která ti jako tady má překážet, si myslím. Aha, a trpajzlíka. Takže když tak jde do pryč. Trpajzlík taky ne. To je špatný. Hele, tak berem křeslo? Já beru křeslo, jo. Dobře, já tady beru židli. No co, mám brát ty věci, které jsou to. Malý. Jo. Skladný. Jo. A já nevím chodit. Tak, počkej, já vezmu to křeslo a dám ho úplně do rohu, jo? Dobře. Moc to teda nejde, ale nevadí. Tu želvu dej do háje. Šop, jo, tam víc. No, tak ne, já to kašlu. Je. Tvoji židli jsem taky odtáhnul pryč. Jo, taky tam nej znova. Je tam. A ta želva mě začíná štvat, vypadni odtamtud. No ty jsi tam dal, ne já. Ach, hej, bože. Teď já už tam dala 3 věci, kolik z toho tam dal ty? No, já toho spíš víc vydal, než že bych to tam dal. Hele, kufr. Beru rádio. Dobrý, už můžu otevřít dveře, mě to nešlo otevřít, nevím proč. Bo nějaký divný. Koukej na to, už jsem tam dala 4 věci. Dobře. Fakt dobrý, co? Celkem čumem, maky to nějak jde. Ježiš, to je hele, můžeš mi z postelí? Když má tu beraš jako poslední, ta je těžká. No ale problém je to, že pak to se nám to tam zase nebude vejít. No tak jo, už tam poběžím. Že až jako víš co, na tu postel můžeme dávat stále věci. Tak já tam dám jenom věci. Ten grill a už půjdu. Dobře, dej tam grill, tady máš krabici. Já tam nemůžu. Ne. Tak, pojď na postel. Jo, už jdu na postel, už jsem to tam odhodila. Tak. Ale musíme jít dát tady tím, počkej. Tady tou stranou. No, chceš tudy? Pokud to půjde. Na druhou stranu sem, ne. Jo, my to musíme mít fakt jako rovně. A nebo jdeme dveř, mama. No, zrovna takhle teda myslím si, že moc neprojdem. Ne? Počkej, ne. Musíme na ty, no, takhle. Počkej, dobrý. Takhle, tak. Pojď. Dobrý, běžím. Ta želva nám překáží furt. Ona chodí za náma na schvál. No a sem to tady nějak teda musíme, no tak to jdem prcnem a je to tam. No jasný, ježiš, nesmíš se s tím srát. Chápu, a co tady ta sedačka? Jo, to je taky. Jak odstála tu televizi. Myslím si, že ta televize jim už nepůjde. Já se jaký tak myslím, jdem se sedačkou, pojď sedačku. Jo, tak já už tam jdu. Čekej. No, tak protáhni to tam. Želvo, uhni. To je ta tvoje želva. Moje želva? Moje želva a tvoje televize tam. Ježišmarja, to je... Nebudu sprostá, ne, dobrý, no, Elko. No, tyhle sedačky Elkový jsou pěkně na prd. Je,
vidíš. Maki, ty musíš doprava. Ale mě to nejde doprava. Ty, počkej. Ta želva podělaná. Tak? Dobrý? Tak. Ne, dobrý. Paráda. No, a možná ke mně, Maki. Tam to asi neprotáhnem. Tak. Ještě kousek. Tak, tak. A počkej, na rok stačí jenom. Ještě kousek. Tak. Dobrý. A nechyť tam už. Ne. To jí tam dotáhneš. Tak. Stačí. Stačí. Ještě. Beru televizi, která je rozbitá a už je úplně jeho. Dobře. Jako ne, že ne, ale ještě 8 věcí? To jako jak? No vidíš, já furt mám ještě zlatou. Jako, počkej, můžeš mi to jako házet dozadu. Jsem to tam hodil právě, má. Jo. Toto je stůl, jak si ten počítač chce tam nahoře na tom. Tak ne no, tak asi to nevezmu. Šňůru, jo, už jsem ji urvala. Tady ten stoleček, oni ji nechtěj, koukám. Stůl a lednici, co jsem tak viděla, že budou chtít. Jo, já mám krabici tyčku nějakou. Bohužel teda na gold jsme to nedali, máme teďko možnost teda to dát na silver. Tak, hop. Ne. Je to tam. Házej to tam. Jo, já to tam chci hodit, ale počkej, to se musím jako trefit na tu rampu. Co teda ten stůl? Ještě pojď mi něco, ha? Ne! Ha? Vezmu to. Má nějaká mikrovlnka, ne? Nebo co to je? Jo, hele, dala jsem tomu facku. O, paráda. Maki tomu dala facku a je to. Jo. Tak, další věc tam je, ještě 3 věci. Ty, tak jsou ty veliký, ale... No. Ježišmara, to je fakt debilní želva. Na asi. Jdem na stůl? Počkej, já jich chci odhodit. Odpal, tak. Ten stůl je mega těžký. Jdu ti pomoct z druhé strany, počkej, už tam jdu. Ta-ta-ta-ta-ta, tak sem, a jdem. Ta želva mě... Ne, tam je židle zasekla. Maria. Ježiši Kriste. Ježišmara, želvo, uhni. To je fakt... Možná tak pojď tudy, no, to bude lepší. To bude lepší, jo. Myslíš? My tam máme ještě ten druhý stůl. Beru počítač a to kašlu. Dobře, já odtáhnu tady ten stoleček, aby to bylo takhle tam nestálo v cestě. Dobrý. No, máme už bohužel teda bronz, ještě no. Jedno. Nevadí to, jo, nevadí. Maky tam teda furt zápasí teda s počítačem. Jo, mě to tam nejde takže hodit, už dobrý. Je tam. To je důležitý. Proč najednou ta želva je úplně někde jinde? No, ne, počkej, pojď, tak, tudy. Jdeme. Ne, tam ne, tudy. Kousek. Jo, dobrý, dveře. Jsme tam. Ježmera, ten plot. Maki, ke mně, tak. A hodíme to tam? Dobře, počkej, já se trošku na to. Ne. Na druhou stranu. Dobře. Nevadí. Tak ještě jednou, jo, musíme. Musíme otočit tam takhle, no, a ještě pojď blíž. Ty běž taky, běž ještě. Ne, na druhou stranu. Ježišmar. Tam běž, no. Dobrý, počkej. No. Ale mě to víc už nejde, mě to tam nepustí, jak tam je to. A tak to tam hodíme, ne? No. Ne! K sousedovi taky ne. Hej, mě by zajímalo, můžeš to hodit k sousedu. Počkej, tak, teď to hodíme. Ne, ještě kousek. Já dál nemůžu, já se tam nedostanu, já jsem mimo rampu. Divný. No, teď. Tak VTF, proč to tam... To je debilní ovládání. No, takhle, zkusíme to. No, 3, 2, 1, a teď. Jo! Dobrý. Jdeme dál, ještě poslední věc. Lednička. Ježišmarja. Jo, jdu pro ní. Už to táhnu. Dobře, už ti jdu pomoct. Má to ovládání, je fakt debilní. Já s tím neumím, jako fakt neumím. Nevadí, Maki, nevadí. Já vždycky nevím, na jakou stranu půjdu. Chápu. Dobře, on se furt otáč. Ne, obejdem ten strom. Dobře, tak pardon, no, já jsem to nechtěl obcházet. Tady počkej, tak dojdeme se tady na roh a máme to hotový. Jo! Máme to! A tohle bude všechno pro tohle video. Ne, ještě dáme jeden level. Mě to baví. Ale počkej, ukaž mi to. Je tam napsaný, že kolik věcí jsme dali, nebo... 18.
já třeba jako myslím, jako třeba jako kolik mi ten a kolik tamten, víš. Aha, dala jsem toho tam určitě víc. Ne. Jdeme dál, jdeme teda ještě na třetí level. Lidi, fakt napište do komentářů, pokud byste chtěli pokračování, protože mi to fakt baví. Počkej, nový klient? Co? Já bejt nima, tak určitě si tyhle ty neobjednám. No to teda, ale ne, že ne. Tady ten barák je nějaký velký. 16 věcí, což je méně než předtím, ale ten barák je fakt velký, takže se obávám toho, že tam budou dost složitý věci. Vypadá to tak. Tak jo, jdem na to. Tady nemáme nic zničit, jo. Ha! I ty vtipe. Tak jdem dovnitř. Takže. Ne. Hele, piano, nechcem vzít piano, protože je velký. Já čumím na tebe. Počkej, jo, mačkám blbý tlačítka. Pojď, vezmu tam piano, ty největší věci asi na začátek prostě, dobře. No. Blbej stůl, blbej stůl. Já se tam nedostanu. Tak běž, otač se, tak. Musíš se otáčet ty, že jsi první, že jo, tak. Tak, a takhle to tady. Dobře. Paráda. OK, dalších 15 věcí. Takže, akvárko ne, takže to nemusíme. Dobře. Postel? Jo, asi jo. Tak já počkej, já jdu tady z té strany, jdu ti pomoct, tak. Jak z téhle té strany, rovnou to jako vyhodíme, ne? No teď jo. Pardon. Načkáš to? Co s tím je? Dobrý. Tak. Hop! Jo, to stačí. Jo, já jsem to chtěl oběhnout, no. Hmm. Tak, okej, jdu sem. Dáme dobrý. To tam. Jsme do rohu, do rohu, Maki. Ježíš Maria. Dobře, máš moc velký zadek. Stačí. Tak, hele, golfový hole rovnou vezmu. Já vezmu rovnou rádio. Tak, jsou tam. Myslím, že tadyhle ten pokoj asi je celý. Už je vybrakované, jo. To křeslo asi ne. Ježišmarek, já jsem zvyklá úplně na jiný tlačítka, to je hrozný. Já tohle taky berem. Televizi vezmu. Dobře. Tak. Dobrý. Bože. Ale možná teďka jsme lepší než předtím. Tak, televize tu je taky. S televizí jsem teda nechtěl házet. Ježíš, zase sedačka, berem sedačku. Jo, jdu ti pomoct. Máně se potím, tyjo, chudák. Jsem koukal, no. Jo, počkej, tak. Ke mně? Tak, ty běž do strany. No, já bych ráda. Počkej. Ještě. Tak. Dobrý. Takže my se motáme, to je hrozný. Hrozný, počkej, stolek, běž dozadu, tak. Otoč to. Ježmarak. Vogo. To je snad nejhorší věc, tyjo, ta sedačka. A mě to tak baví. Já už to po druhý hrát nebudu. Ne. Je to fakt tak baví, to je strašný. Já to zkoušela dneska oddálit celý den. Jak oddálit? Tobě to nepřišlo podezřelý, že jsem furt dělala něco jiného. Boha. Tak to dáme sem. Jdeme dál. Ještě 8 věcí, máme na to ještě 2 minuty, Maki, tam dát. Ježišmarja. Takže, hele, stůl. Proč slyším slepici? To byla slepice, taky jsem ji slyšela. Berem stůl, pojď. Dobře. Voknem, jdem voknem. Hele, to může projít, pojď. Aha, to je celkový okno. Dobra. Počkej, mám židli. Ne, nechý. Ale já, pust. Ona je na tom místě. Pust. Dobrý, už dobrý. Tak jde, Maki, ne, mám židli, furt mám židli. Nechýbe. Furt mám židli. Dobrý, už ne. Dobra, pojď, ty židle tam podělaný. Hele, tak počkej, hodíme to, jo? Tak. A můžeme to vzít, Adam. Co to? Já lítám. Maki, já beru i Maki, i tu židli, i ten stůl teda. Ale jsme lehký, viď? No, celkem jo, celkem to jde, já celkem jako čumím. I když teda teďko to moc nejde, protože mi přijde, že tam je nějaká pomyslná bariéra. Dobrý. Tak teď pojď. Já myslím, že to tam jako odsuneš. Ne, ne. Tak. Dobrý. A hodíme to tam, jo, to bude lepší. Je to tam, paráda. Pecka. Už bylo se to začíná. Bylo jednoduchý. Já jsem chtěl říct, že nám už to začíná jít, hele. Já bych to radši neříkal. Počkej, pozor. Uhni. Já ti dám uhni. Ale jinak lidi, to vám chci říct, že jsme se taky s Maky stěhovali a takhle to teda opravdu neprobíhalo, jo? Jestli si opravdu myslíte, že jsme taky takhle stěhovali. No. Iž. S některýma věcma, ano. Co si budem, ale
takhle hektický to fakt teda jako nebylo, to teda jako ne, to zase ne. Máně z toho, jak to tady stěhujem, tak mi začíná být vedro. Už tak? No. Máš nervy, jo? Ale nevím. Tak, já už tam mám teda taky nějakou věc, ještě 4 věci, ty máš jednu, takže 3. Doufám, že to auto taky nebudou chtít stěhovat, vypadá to, že spíš asi ne. Potřebuju si, jo, tady mám dobrý, už jsem se lekla, že to spadne. Mám ten komp. No, no tak si ho vem. Lednička, tam má ještě krabice. Já jdu pro tu krabici a pak spolu vezmem tu ledničku. Mm-hmm. Slepice! Slepice! Ne, pust mě. Ona si hlídala. Pust mě slepice. Ona hlídala tu krabici. Bože. Ok, hele, ještě teda jednu věc, a což by měla být teda lednička, takže já už jdu pomalu teda sebrat. Jo. A... Už běžím, běžím. Pak mi pojď helpnout ještě. Jo. Vezmem si sebou i tu slepici? Ne. Tak. Počkej, já jdu, jsem chtěl říct, že půjdu z jiný strany, ale mu to asi... Jdem tudy, jdem tudy. Jo, jo. Ještě kousek. Dobrý. Malinko, ježišmarja, blbý auta, blbý stromy. Ale jako dobře mi. Tak, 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 yes! Jsme fakt dobrý. Máme stříbrnou medaili. Jo! Tak, jedeme dál. Mě hlavně zajímalo, jak jako jedeme dál. Máme se jako, že jedeme s tím autem dál. Jo, dobrý. Jako ne, že ne, ale mě by reálně zajímalo, jak to potom dávají z toho auta. Ale to nevím, ale spíš si myslím, že všechno je rozbitý. Jako asi tak, no. No nic lidi, já myslím, že to můžu krásně ukončit. Doufám, že se vám videjko líbilo, pokud jo, hoďte like a my se uvidíme ještě tak někdy příště u nějakého dalšího pokračování. Koukám, že tady už bude dokonce bazén. Já myslím si, že z něj ale nic jako brát nebudem. To bude celkem zajímavý. Takže asi tak, uvidíme se někdy příště a zatím čus. Čus. I run away.